Tak ahoj, zdravím vás z New Yorku, z Grayson Gymu. Tady trénoval Mike Tyson a spousta tamhle Juda, který trénoval, Maskájev tady trénoval, všichni, nebo ne všichni, ale hodně známých boxérů, takže jsem si přišel taky zatrénovat, chtěl jsem nasát tu atmosféru. Jsou tady strašně příjemní ty lidi, tělocvična úplně skvělá. Já doufám, že se rozhlídnete. Je to vedle Brooklynského mostu, takže paráda. Tady za mnou možná vidíte Iron Mike Production, což znamená, to je nová produkce Mike'a Tysona, kdy posílá své boxery do zápasů. Shodou okolností teď se tady o tom hodně mluví a píše, když si koupíte poslední vydání boxing časopisu, tak tam je o tom velký článek. V ringu v posledním je taky velký článek vlastně o Mike'u Tysona. Takže myslím si, že by vás to i mohlo zaujmout, mohlo by vás to pobavit. My jsme tady chytali inspiraci, motivaci do mého zápasu, takže snad všechno dobře dopadne. Takže koukejte se dál a uvidíme. Čau.